Ahoj lidi, já vás vítám u tohohle videa. Dneska bychom mohli udělat tento level a možná i se nevím, uvidíme, jak to dlouho potrvá. OK, tady nic není. Aha, my to musíme získat. Dobře. A teď tady chceme, prosím, bot. A tady někde v kaktusu. Ale bot, nehraj tu. Tak, výborně. Nice. A teď. Nice. Takhle to dám. A dávat si bacha. OK. Jako tohle je dobrá mechanika, ale je to o dost složitější. Okay. A teď ještě, no ok, ty peníze další tam necháme a tak. A jo. Easy, to dáme. A možná nestíháme bossa, ale uvidíme. Jediné, co mě jde, je, ať máme aspoň zase plnou botu. Takže podívat se sám. A je tu bot. OK, teď by tu měl být někde jeden normální. A uvidíme. Výborně. Tady je krek. Bam. Jeden, druhý, bum a bum. A další bod je v hrsti. Další bod je v hrsti. Jo, bum, jako... OK, tady nic není. Jedna, druhá. Ale tohle přitáhneme někde ve vodě. Někde ve vodě, ne. OK. Aha, on je tu. Tak to odpálíme. A já si vezmem. OK. To já nevím. Mně přijde, že už pořád to všechno naklepám. Pojď. Sakra, lidi.
To už jsme už u konce. A já bych chtěl stihnout aspoň ještě toho bossa. Pojď do cíle. Ne, ne, ne. Hele, ale máme dalšího bota. Posledního bota v hrsti. A někde má být ještě jeden puclík. No, takže takovéhle věci. OK, ne. Rychle. A čau. Yes, máme to. OK. Máme 100 coinů. Yes. Tady bude asi potřeba 20 nebo 50. 60. Ale ok, dáme si ještě bossa. Ať máme potom další věc udělanou. No. A to neviděl minulé video. Tohle už bude 7. nebo uvidíme koliká je. Ale 6 jste málo kdo viděl. Takže pokud chcete někdo se jít podívat na moje videjko o 6, jak byste se měli jít podívat. Je to jeden člověk a já si ty díly, co nevidíte. Jo, není je to dlouhý, ale zkuste to. Pokud si to nemohu sebrat, ne. Já si vždy odvyknu. A teď pojď, jde. Jo, tam je. No, tady, ano. Nice. Na tohle. Ale, od znič to. OK, vyhýbat se ranám. Nice, ano. Tak, chytnout to, nabít a střelit. A teď jdeme první vodní. Tak omlouvám se za krátký střih, ale jsme zpátky. Snad se mě to, co jsem udělal, uleželo. Ale myslím, že jo. To není vaše věc, lidi, co se mě uloží, co ne. Video bude i tak to dobrý. OK, nice, pojďme. Už to dokončí. Jo. A takhle. Nice. Ano. Znič to. A ještě něco? Ne. Lidi, takže to dáváme. Ne, ještě něco. Okáčko. OK, vibrace, OK.
Ok, a teď běžíme. Běžíme. Yes! A teď to dáme. Dívejte. Ano. Pojďme na to. To dáme. Tak a hopla. Nice. A tady přeskočit, ano. Protože to bychom viděli další věc. No a doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dávat lajky, odběry, zvoničky a u dalšího, tak zatím čahoj.